A už šlapej. Šlapej. Šlapej, pojď za mnou. No a ještě se odstrč a pojď šlapat. Tak. A pojeď, šlapej. Hustý. Ty umíš jezdit na kole. Viď? A i můžu zastavit tady na Portaga. Ty jo. 27. srpna jsi se naučil jezdit na kole. 2012. Viď? Ještě mi to ukážeš? Ještě popojeď za mnou, hele. A šlapej. Super. Ještě jeď. Dobrý. Ty jo, až takhle si dojel daleko, jo? A zvládneš to za mnou? A nebo můžeš jet tady, takhle dopředu. Tady je to... Sem mám jít, jo? A zaber. Jestli je to do kopce, viď? Tak si to otoč a jít na druhou stranu. Teď pojď ke mně, no. A šlapej. Tak. A jeď furt, jeď daleko. Já tě natočím, jak jedeš. To bys musel být rozjetej, abys to projel. Šlapej. Tam spadneš do té louže. Tak, strč se a už šlapej. A šlapej, šlapej. Jiříku, šlapej. Dobrý, dobrý, a jeď. Projeď tu louži. To zvládneš, šlapej, šlapej. Šlapej. Ty jo, skoro.